My jsme vám slíbili této komunitě, že budeme co nejvíce s vámi probírat praktická témata, proto jsme si dneska pozvali jako dalšího hosta Pavla Hodála. A Pavel sám učí, učí mnoho předmětů. Já jsem si z toho zapamatovala, že učíte informatiku, zeměpis, přírodopis a zároveň jste specialista na tyhle ty Google online platformy. Takže my jsme teď celý nadšení a budeme s vámi sledovat vaší obrazovku, kde vy nám ukážete, co se vlastně s těmi platformami na online vzdělávání dá všecko dělat. Jo, tak děkuji za přivítání. Já bych se asi uvedl tak, že jsem učitel. Normální učitel. Vy jste mě představila jako specialistu, ale já se považuji za člověka, který to používá v praxi. A to je asi to nejdůležitější. Nějakou metodou pokus a omyl vlastně nasazujeme ty technologie, zkoumáme, co umí a asi testujeme je na žácích, takže všechno, co vám tady dneska budu ukazovat, je testováno v reálném čase na konkrétních žácích, na konkrétní škole a vychází to z nějaké mé, no, hodně dlouholeté zkušenosti. Jo. Tak já bych teď s dovolením nasdílel moji obrazovku. Tak, máte ji tam, vidíte moji obrazovku? Ano, vidíme, vidíme to, Pavle, výborně. Dobře, děkuju. Já bych začal možná tím, do jaké situace se dostaly školy před pár týdny. V podstatě ze dne na den ty školy byly zavřené a museli začít něco, co si měli vyřešit už dávno. Jo. A ty školy, některé na to byly připravené a některé na to připravené bohužel nebyly. Já bych asi začal tím, že některé školy už dávno předtím využívaly nějaký systém pro vzdálenou podporu výuky. Těch systémů je mnoho. Myslím si, že hodně z vás zná nebo třeba využívá nebo využívalo systém Moodle, který je velmi populární, je to jeden z nejrozšířenějších systémů. Ale ty školy, v podstatě, které ten Moodle neměly nebo nějakou jinou platformu, tak byly nucené ze dne na den něco nasadit. A já třeba za naši školu můžu říct, že my jsme jiné systémy používali 10, 12 let, určitě dlouho, ale před 3 roky jsme kompletně přešli na Google Classroom. Takže my jsme na tu situaci, která teď nastala, byli kompletně připravení a neměli jsme problém ze dne na den přejít na online výuku. Já tedy můžu srovnávat jednak Moodle a jednak tu učebnu a v obou systémech vidím nějaké výhody a nějaké nevýhody. A všechno tady tohle se velmi ostře ukázalo před těmi několika týdny. Protože musíme uvažovat o tom, co nám to, jak dlouho nám to bude trvat. Jak dlouho nám bude trvat nasadit nějaký systém pro vzdálenou podporu výuky. Pokud máte ve škole nějakého správce sítě, webaře, informatika, a máte nějaký server, na kterým můžete něco rozběhnout, samozřejmě, že to jde, ale stojí to čas, stojí to peníze a musíte mít člověka, který se vám o to i dlouhodobě bude starat. My jsme třeba některé ty jiné systémy používali opravdu mnoho, mnoho let, ale ono se ukázalo, že byly tak komplexní, tak plné funkcí, nastavení, hejbátek, tlačítek, že oni vlastně byli nepohodlné pro ty mé kolegy. A skončilo to tím, že jsem je nakonec využíval jenom já jako učitel informatiky. Žádný z mých učitelů je vlastně nevzal za své. Jo. Bylo to trošku nepohodlné i pro ty žáky. Já neříkám, že jsou špatné. Prostě Moodle je velmi dobrý komplexní systém. Běží na univerzitách a běží velmi dobře. Běží na středních školách i na základních školách. Ale přece jenom doba se trošku posunula. My všichni jsme odešli do cloudu a
Zvlášť, když teda škola ze dne na den má učit online, anebo uvažovat nějaký poměr mezi cenou, časem, funkcemi, tak třeba ta Google učebna nebo Google Classroom z toho vychází výrazně lépe. Celý ten systém, tak jako tady takhle uvidíte, tak toto je moje školní učebna na adrese classroom.google.com, tak celý tenhle systém běží online, běží v cloudu. A vy jste schopni si založit první kurz doslova během jedné minuty. To není delší. Já jsem proškolil mé kolegy, proškolil jsem spoustu jiných učitelů. I tady v rámci Google Edu Group máme různé webináře, takže ukazujeme jiným školám, jak ten systém používat. A reálná zkušenost je ta, že do 15 minut, včetně nějakého úvodního povídání, mají učitelé svůj první kurz a můžou učit. Jo. Takže když to tak nějak přeženu, řekněme do půl hodinky, včetně naplnění materiálu. Jo. Je to v cloudu. To množství funkcí je naprosto dostatečné k tomu, aby nějak saturovalo ty naše potřeby dlouhodobě, nejen v době krize, nejen v době karantény, ale skutečně všechno, co potřebují pro vzdálenou podporu výuky, tak mi ta Google učebna umožňuje. Vy se teď koukáte na tu moji titulní stránku a můžete si všimnout, že zde mám nějaké kurzy. Toto jsou aktuální kurzy, které učím už od září, protože my tu učebnu využíváme třetím rokem. Tak tohle všechno jsou třídy, které začaly v září, no a teď v karanténě jenom přešly do toho skutečného online. To množství kurzů, které si můžete založit, je v podstatě neomezené. Já tady mám nějaké kurzy, které začínají v pondělí. Vidíte, že tady nějaká informatika. Tady končím v pátek další informatikou. Pak tady mám třeba přírodopis, mám tady nějaké testovací kurzy. Mám tady dokonce kurz, který jsem připravil pro účely toho dnešního webináře. A když jsem si to včera připravoval, tak jsem ho měl za 5 sekund hotový, opravdu přeháním. A spíš se takhle zamysleme nad tím, než ještě půjdeme dovnitř, než půjdeme do nějakého konkrétního kurzu. Co vy jako učitelé a ředitelé od takovéhle vzdálené výuky vyžadujete? Vy potřebujete nějakým způsobem zorganizovat ty vaše žáky. Potřebujete dostat do konkrétního kurzu a ta učebna to splňuje. Pak s těmi žáky potřebujete komunikovat. A komunikovat v nějakém chráněném prostředí, v nějakém prostředí, které řídí škola. Nemyslím tím teď nějaké WhatsApp skupiny, Messenger nebo prostě různá krizová řešení, které ty školy nasazovaly hned ten první a druhý den té karantény. No, tady máme skutečně prostředí, které v rámci G Suite je zřizované školou. Účty těch studentů jsou zřizované a ovládané školou, takže splňuje to veškeré nároky na bezpečnost a na to, co bychom jako učitelé od toho systému měli chtít. Jo. Takže máme tady organizaci studentů, máme tady komunikaci. A podíváme se do konkrétního kurzu. A takové jádro celého toho systému je v té třetí roli, kterou ta učebna má. A to je práce v kurzu. Vy totiž můžete velmi snadno přidávat materiály, se za chvilku ukážem. Můžete těm žákům dávat jakékoliv soubory. Tady nejsme navázáni pouze na soubory z disku Google a podobně, ale můžete mít cokoliv. Video, hyperlink, může to být film, může to být animace, PDF-ko, PowerPointová prezentace. Tady skutečně učitelé nejsou nějak omezení a pokud měli už nějaké svoje přípravy do běžných hodin, tak je otázka chviličky,
ty materiály nahrát sem do konkrétního kurzu a poskytnout je žákům. Takže tady jsme teď ve stádiu té výuky. No a pokud už ta výuka nějakou dobu běží, tak samozřejmě těm studentům můžeme dávat nějaké úkoly. A tím se dostávám k té poslední roli, a to je klasifikace, hodnocení. Teď probíhá nějaká debata na veřejnosti, jestli vůbec hodnotit nebo ne, ale bavme se s nějakým výhledem do budoucna. Karanténa jednou skončí, vrátíme se do škol a ta Google učebna je ideálním nástrojem k tomu, abychom to od září začali plnohodnotně využívat a skutečně třeba tam ty žáky i nějakým způsobem hodnotili. Jo. Tak to jsou nějaké role té učebny, které školám a ředitelům a učitelům teď tu práci nějakým způsobem zjednodušil. Podívejme se na nějaký konkrétní kurz a podívejme se, co všechno ten kurz umí a co dělá. Takže já se tady přepnu hned do nějaké první informatiky a můžete vidět, že na první kartě, na kartě označené stream, mám nějaké zprávičky směrem k žákům. Tady na tom streamu s těmi žáky můžu komunikovat. Oni mi můžou psát komentáře, já jim můžu odpovídat. Je to taková nějaká, řekněme, nástěnka, jako někde na sociální síti, ale já jako učitel samozřejmě tu nástěnku ovládám a určuji, kdo do toho streamu může přidávat příspěvky. Moje manželka je učitelka na prvním stupni a ty malé děti mají obrovskou potřebu komunikovat. Všechny to řeší právě tady na tom streamu, kdy můžete nastavit, že ti studenti mohou přidávat sami ty příspěvky a sami tam mohou přidávat komentáře. A tohle vám výborně nahradí různé mailové skupiny a chaty někde na nějakých sociálních sítích, protože třeba konkrétně s těmi malými dětmi je to problém. Tady ještě jednou opakuji, asi to nejdůležitější, jsou zde v nějakém omezeném, chráněném prostředí. Pokud by vám to nevyhovovalo, tak můžete určitě ty restrikce trošku zpřísnit, a nebo dokonce úplně zakázat a pak se ta nástěnka toho streamu stává jenom nějakou vývěsní tabulí, kde učitel ukazuje, co všechno je potřeba udělat a co všechno je potřeba vyřešit. Tady třeba vidíte, že já jsem 27. března žákům zadal úkol hodina kódu, protože třeba budeme programovat. Takže to je komunikace. Vy ale s těmi studenty můžete komunikovat i v nějakém jiném režimu. Můžete jim třeba posílat e-maily. Já se tady přepnu ještě do toho našeho kurzu. A zmíním se o důležité věci. V jednom kurzu můžete mít, pokud je to na G Suite, až 1000 účastníků. To je strašně moc. Dá se tedy říct, že celá škola může být v jednom jediném kurzu, pokud byste to potřebovali. Můžete si ty kurzy ale třídit tak, jak vám to bude vyhovovat. Po polovinách, po ročnících, po třídách, po předmětech. Jo, to je jenom na vás. Ale sem můžete zapsat třeba pomocí e-mailu nebo nějakého kódu k zápisu, až 1000 studentů. Zároveň v jednom kurzu můžete mít až 20 učitelů. Některé školy to vyřešily tak, že třeba všichni matematikáři si udělali společný kurz a učí v něm současně. Nebo třeba z jedné školy jsem měl požadavek, jak to udělat, aby se zástupce ředitele mohl podívat, jak jeho kolegové učí během karantény. No, tak to je jednoduché řešení. Já jsem v tomhle kurzu jako hlavní. No a přidal bych nějakého učitelského kolegu,
který potom bude mít téměř stejná práva jako já. Může učit, může zadávat úkoly a může dokonce známkovat. A těch učitelů tam může být 20. 20 lidí v jednom kurzu. Jo? A s těmi studenty můžete také komunikovat. Můžete jim třeba naráz poslat e-maily. Nepotřebujete v tuhle chvíli řešit nějaké Google skupiny a skupinové adresy a tak dále, protože některé školy to neměly nastavené od začátku. Teprve na ten systém nabíhají. Ale už třeba byly schopné ty studenty dostat do učebny, do nějakého konkrétního kurzu. Takže tady s nimi můžete komunikovat i pomocí e-mailu. A taková velmi pěkná novinka je ta, že do Google Classroom byl nově teď integrovaný Google Meet, videokonference, ke které se žáci mohou jednotlivě připojit, pustit kamerku, v rámci nějakého webináře prostě probírat, procvičovat, nazdílet obrazovku a tak dál. Já přesto běžně učím. Moje manželka přes takovýhle webinář nedávno dokonce měla hodinu tělocviku. Jo. Měla puštěnou kameru a předcvičovala, děti byly připojené takhle přes Google Meet a všichni společně cvičili, akorát tak, že každý z nich byl doma. Tak vidíte, že ta komunikační platforma, ta učebna funguje velmi dobře. A to jsme se ještě vůbec nedostali k té vlastní výuce. Jo. Už tohle třeba je nějaké prostředí, které mírně nahradí tu sociální roli školy, protože ti žáci chtějí komunikovat, prostě chtějí vědět, co se děje, chtějí vědět, jak třeba dopadl jejich úkol, nebo jestli je něco nového a podobně. Tak, koukněme se tedy teď detailněji trošku na práci v kurzu. Do toho kurzu můžete vytvořit samozřejmě nějaká témata, aby se vám to lépe celé organizovalo. Takže já teď třeba takhle vytvořím téma botanika. No a do tématu botanika bych mohl teď zadat nějaké materiály. Takže třeba listy. Já tomu žáku dám nějaký úkol. No a teď se podívejte, co všechno můžete k tomu materiálu přiložit. Já už jsem říkal na začátku toho mého povídání, že je to téměř cokoliv. Opravdu doslova cokoliv. Může to být video. Může to být libovolný soubor, který budete mít připravený ve vašem počítači. Takže jestli vy jako učitelé máte sadu prezentací, které jste normálně promítali ve třídě na dataprojektor, tak je těm žákům můžete přiložit k těm konkrétním materiálům. Můžete jim dát nějaké odkazy do internetu, aby si přečetli nějakou webovou stránku, nějaký článek. No a můžete jim dát všechno, co máte na disku Google. Tady ta integrace mezi učebnou, kurzem a Google diskem je velmi těsná. V tomhle třeba jako učitel vidím největší výhodu a třeba úsporu času proti těm systémům, které jsme používali předtím, protože prokliknout se na můj Google disk a něco žákům přidat je otázka chviličky. Já můžu ty materiály třídit teda do těch témat a dokonce ty materiály můžu zadat konkrétním studentům. Takže jestli se rozhodnu pracovat po skupinách, tak můžu. Zadám skupinovou práci pěti žákům. Jiným pěti žákům zadám jinou práci. A to jenom tím, že takhle zapnu nebo vypnu ty jejich jména. A ten příspěvek můžu okamžitě
hodit do žákovského streamu, zveřejnit, tak, aby ti žáci mohli pracovat. Takže já to teď takhle udělám. Já ho teď takhle publikuji a toto je ten materiál, který žák má za úkol nastudovat. Jenomže já těch kurzů učím hodně. Já mám hodně žáků, určitě vaši učitelé na školách jsou na tom podobně. Tak vy ty materiály můžete plánovat. Takže třeba budeme řešit nějaký kvíz. No a ten kvíz bude k dispozici až ve chvíli, kdy studenti nastudovali tu prezentaci nebo nějaký odkaz nebo nějaké video. Tak já můžu ten příspěvek naplánovat. Tak já řeknu, že teda to bude dobře zítra ráno v 8 hodin se studentům ukáže tady tento kvíz. Přesunu ho někam třeba jinam. Jo, vidíte, že je to naplánováno na zítřek na 8. A pro vás jako pro učitele to znamená, že si takhle v neděli večer sednete k počítači, uvaříte si kávu a naplánujete si výuku na celý týden. Na pondělí, na úterý, na středu, na čtvrtek, na každý den na ráno, nebo třeba na odpoledne, to je úplně jedno, si naplánujete, kdy se tam ty příspěvky objeví. A když to teď trošku zlehčím, no tak ve středu si přispíte, budete vstávat až v 9, pak si na balkóně uvaříte kávu a posedíte. No a studenti tam už od 8 hodin ráno budou mít nově publikované příspěvky a úkoly a materiály, které mají plnit. Já to třeba využívám tak, že skutečně ty úkoly časuji. Nedávám těm studentům všechno naraz. Oni jsou z toho zmatení. Oni prostě neví, čemu se věnovat dřív. Takže já jim na 8 hodinu dám nějakou úvodní otázku k tomu tématu. Jo. Na 9. hodinu jim poskytnu nějakou prezentaci, kterou se třeba mají prohlédnout, nebo nějaké video. A úkol, který na to navazuje, tam dám třeba až další den ráno. No, zjistili jsme na základě nějaké praxe, že samozřejmě chybou je těmi materiály zahrnout, je mnohem pohodlnější ty materiály takhle časovat. Takže to byly materiály. A my můžeme vytvořit i nějaké konkrétní úkoly. Podívejme se na to. Takže třeba budu učitel češtiny a budeme psát češtinu. Budeme psát nějakou slohovku. Zadám žákovi nějaký detailní popis. Velmi podrobně mu určím, co má dělat. Tady bych možná trošku odbočil. Viděl jsem různé kurzy od různých učitelů a v mnohých z nich třeba chyběly tady ty popisy. A žáci nevěděli, co s tím mají dělat. Jo. Kdybychom takhle učili běžně, normálně ve škole, prezenčně, tak to není problém, protože ty pokyny jim řekneme rovnou během výuky. Ale tady do toho kurzu se každý žák připojí v jinou domu. Prostě jindy Pepíček, jindy Mařenka, každému to vyhovuje nějak jinak. A tady tento pokyn je jediné, co on od vás dostává jako od učitele, aby věděl, co s tím materiálem má udělat. Takže tady opravdu velmi, velmi detailně popíšeme, co s tím. Já zde opět můžu přidat všechny ty typy souborů, materiálu, odkazů, jak jsem vám už vysvětloval před chvílí, ale můžu také vytvořit nějaký nový dokument. Takže já teď vytvořím třeba zadání slohové práce. Nazvu to slohovka. Vidíte, že pracuji v Google dokumentech, ale samozřejmě to není podmínkou
můžete pracovat v libovolných dalších formátech. Tak já se vrátím zpět do toho úkolu a podívám se na tyto tři volby. Studenti mohou úkol pouze zobrazit. Jasně, prohlédnou si ho, no a napíšou do sešitu. Mohou ho upravovat, to je ideální pro skupinovou práci. Ale taky můžu vytvořit kopii pro každého studenta zvlášť. Takže vy na základě nějaké šablony stanovíte těm studentům úkol. No a protože je to úkol, tak úkoly by měly mít nějaký termín. Já tedy tady řeknu, že to budou mít do příštího pátku. A ten úkol jim rovnou zadám. Teď to probíhá, zadávání, ano, je to tam, je to tady a hned student vidí, že tady má nějaký termín odevzdání. A pokud mi ti studenti tu práci potom odevzdají, tak já mohu takhle sledovat jejich hodnocení, klasifikovat v rámci celého kurzu. My teď máme nějaký, v rámci tohohle našeho webináře, máme samozřejmě omezený čas. Tohle jsou takové ty základní funkce, které byste asi využili okamžitě a které třeba ti učitelé začali používat hned první den té karantény. Pokud už si tu výuku trošku rozběhnete, bude vám to fungovat. Studenti jsou na to zvyklí, vy jste na to zvyklí. Můžete řešit i třeba nějaké detailnější záležitosti, které tady samozřejmě jsou. Můžete ty studenty třeba bodovat tak, aby viděli, jakou mají známku. Pokud začnete v září, oni budou vědět, jak studují, jak jsou na tom. Můžete dokonce používat nějaký váhový průměr a nastavit si nějaké kategorie hodnocení. Potom úkol jako pololetní práce bude mít úplně jinou váhu než nějaká malinká pětiminutová písemka. No, ta učebna je na to nachystaná, ta učebna to skutečně všechno velmi kvalitně zvládá. Tak, já tady zahodím ty změny. A podíváme se do nějakého opět živého kurzu. Tady vám ukážu kartu hodnocení. No a zde je vidět třeba soubor veškerých materiálů, veškerých úkolů, písemek, testíčků malinkých, který jsme s těmi žáky od září až do současné doby vlastně dělali. A já jako učitel můžu ty testy psát i teď přes internet, protože samozřejmě to provázání na to provázání na formuláře Google, se tady podíváme třeba na nějakou písemku, tak já vám ukážu nějaký konkrétní test. Myslím si, že teď nic už nevyzrazuji, protože ten test je napsaný. Je to běžný Google formulář. Mám tady nějaká textová políčka, mám tady nějaké zaškrtávací políčka a je to běžná písemka. A já takovouhle písemku můžu nachystat tak, že se mi bude automaticky opravovat a ty výsledky té písemky se mu budou potom importovat do tohohle hodnocení. Takže to provázání Google učebna, žákovský účet a Google formulář je tady velmi těsné. Podívejte se, kde to najdeme. Já se teda vrátím opět do toho našeho vzorového účtu, práce v kurzu, a já zde vytvořím nějaký úkol, ale tentokrát to bude úkol s kvízem. Normální běžná písemka. Vytváří se mi formulář a automaticky se mi nabízí možnost importovat hodnocení do klasifikace. A to je asi to, co byste chtěli. Jo? Nastavit to tak, aby vám ta Google učebna v podstatě šetřila práci a šetřila čas. Jo?
Je možná ještě dobré tady zmínit nějaké další rozšiřující funkce. Jsou tady třeba výborně zpracované rubriky, které vám potom umožní zařadit k těm pracem nebo přiřadit k těm pracem nějaké, možná bych to nazval instantní komentáře. Něco, co vám ušetří vlastně čas při opravování těch písemek a těch slohovek a testů a nějak to trošku zautomatizuje. No a asi bych tady zmínil i takovou věc, na kterou jsme dostali nejvíc dotazů. Jestli můžete tu učebnu provozovat pod osobním nebo pod školním účtem. Možné je obojí. To, co jste viděli, to, co vám tady teď takhle prezentuji, tak funguje jako Google učebna na G Suite konkrétní školy. Některé školy ale mají, nebo někteří učitelé mají soukromé Google účty a rozběhli si tu učebnu na nich. Chtěli vyřešit nějaký problém na začátku karantény, rozběhli to na obyčejném Gmailu. Tohle samozřejmě také funguje, jenom těch funkcí je tam trošku méně, ale jinak jako z principu velký rozdíl není. Já bych celé to moje povídání asi uzavřel takovým doporučením. Google učebna na školní doméně v rámci G Suite je to správné systémové řešení. Pokud jste teď třeba vyřešili aktuální krizi nějak jinak, zauvažujte do budoucna opravdu o registraci G Suite pro školy. Kolegové tady přede mnou už mluvili o tom, jak je to jednoduché, je tady komunita, která vás může podpořit, jsou tady videonávody, které vám k tomu pomůžou a G Suite pro školy, do kterého si potom zavedete vaše kolegy, učitele a vaše studenty, vám umožní v té učebně opravdu všechno využít na maximum. Je to online, je to plně funkční a naprosto to teď naplnilo ty požadavky, které jsme měli na vzdálenou výuku. Tak to je asi tak za mě všechno. Já si myslím, že už teda můžeme vypnout to sdílení. Já tady mám už na vás, Pavle, spousty otázek, ale nechám je až na závěr, jo?